to ti na zem mobil. No to tady ovládáš. Dědo, sundej pásek. To je moje strana. No. Dáš mi packu? Podívej na příslušníka. To se mi vůbec. Děkuji. Ano, je vám líto, nenechávaj. Ještě z doby, kdy jsme oběděli šrepy. Byla moc dobrá, ale stěhovala se do špatně. Děvčátka právě zjistili, že jsou filmovaný. Chácha. To všechno vidí rodiče. To všechno pošlu na YouTube. Aby to viděl celý svět. No to udělám. Už jsem jednou. Budete na YouTube. Já už taky, já dvakrát jak jdem na harmoniku. Jak holčičky v neděli ráno ničí život dědečkovi a babičce. A koukejte se prosím na YouTube na Ne, jak jsou Verunka hraje na harmoniku. Uvidíte tam mě, jak hraje na harmoniku. Děkujeme. Jak jsou rostomilí. To jsou zlatíčka. To jsou zlatíčka. Jak se řežou. Pěkný dračice. Zlatý Davídek, zlatý, ten spinká určitě doma hodně. Hodnej. Jdeme, jde tak. Otevři na ně mráz. Ahoj lidi, já jsem Veronika Šorsáková, to je bláznivá Gabriela Šorsáková a jsme obě Šorsákovi. Děkujeme. A obě blázniví. A my jsme v bláznivém domě. Ukaž, jak se projevuješ. No jo. Takovýhle povětrný děvčata dřív házeli do lesa. Divokým zvířatům. To bys nám neudělala. Je, to je detail. No jo. A teď uděláme druhý detail. Spící. Bělinku naši. Taky sír. Budešti. Chce mi zmizela ze záběru. Tak. A ona mi zalehla. A já nemám necalý tak jinak. No, my se teďka se si něco tak budeme děda koukat. Pohodě? Můžete si celou pesinku. Já jsem viděla, že to bude. Bez stolíčka, ok, Petr.
No!